slušné výdělky z malování nestačí pokrýt jeho nespoutaný životní styl. Začíná tedy podnikat v dolování zlata v Jílovém u Prahy. První úspěchy Zlaté horečky však vystřídá ještě větší pád do dluhů. Následují další velkolepé oltářní obrazy. Křest Kristův pro Manětín, ale i největší soubor obrazů pro benediktíny v Břevnově. Na plátnech svádí boj světlo s tmou a jemná malba s hutnou. Jako v jeho životě. Petr maluje i oblíbené žánrové obrazy a podobizny. Scény z obyčejného života a postavy v krásném dobovém oblečení oceňuje řada sběratelů. Přichází výjimečná zakázka od hraběte Černína na velký obraz Historie Josefa Egyptského. Petr v ní uplatní nejen svůj malířský talent, ale i smysl pro barokní výpravnost. Úplně jako na divadle.